Ale čo sklapí, tohle je poslední věc od Dimitry. Vaše poslední šance si dneska stává za to mnou. Jste připravený, jste připravený. Ruce! A skáčám! Nasadím si suspenzor a přes ní hodím dres. Je jediná cesta, to vede nás k cíli. Je jediná cesta, vede do nebes. Počkej, moje milá, proto jsi mě chtěla. Že jsem litej z oceli, neumím se bát. Když tě v lejně sejmou, je to celkem mé. Tohle je hra pro chlapy, mý bude rád. 10 000 rukou letí vzůr, když to vrací. Neslyším. Když chlapé rovnou z Mexika si po tribunách cestu nařídí. Slyším. Hodně krásný nebrávníku zpívaj tančí pohodnají. To je ono. Dneska budem bojovat a přineseme kopy drají. Super. Jste dobrý. Jste dobrý. Počkej, moje milá, už se nám to blíží. Na rukou i mezi nohou cítím každý svás. Na plakátě v šatě na nás vácené krosolíče. Kudyči si ukáže, proč Artur trénoval. Počkej, moje milá, dav nás všechny vítá. Kribuly jsou plný, jako Artur. Na hlavu nám velký silný partu líte. Naše parta ocelová, jako jeden dom. 10 000 rukou hodí vzůr, když to vrazí. A ještě, když mám tého hlou z Mexika, si pomlivu na cestu razí. Nebo no, pomíhá si nebrávý, jdu zpívaj, tančí pohodnají. Super, dneska budem bojovat a přineseme kopy drahý. Mějte se tu krásně, mějte hezký večer. Bavili jste se!